A teď už zdravíme Hanu Hantovou, výkonnou ředitelku Združení agentur pro výzkum trhu a veřejného mínění, neboli SIMAR. Združení tuzemských výzkumných agentur funguje už 30 let a v čerstvé ročence popisuje, jak se vyvíjel trh výzkumu v Česku. Hanko, zdravíme. Především, než položíme yeah. první otázku. Dobrý den. Dobré odpoledne. Já jsem si v té ročence teď drahnou dobu pečlivě říkal a mimo jiné jsem tam hned na začátku našel, že místo předseda Simaru Ondřej Weiss schrnuje, teď budu citovat, ohlednuli se za posledními turbulentními roky, pandemí nebo inflací Nepři nepřistáváme zrovna do klidného počasí. Z jedné strany hrozí opravdová válka, doma zatím jenom kulturní. Dnešní komunikační prostředí umožní komukoliv získat prostor pro prezentaci sebevětších nesmyslů a v horším případě prosazování osobních zájmů prostřednictvím obchodu se strachem, tak, jak vidíme u každých vole v poslední době. To jsem se vyděsil, ale Ondřej pak pokračuje. Naproti tomu biznisu se daří. Tak se chci zeptat jenom, jestli můžete schrnout, jak se tedy vlastně trhu daří, respektive dařilo v minulém roce. A tak překvapivě, docela dobře. My jsme, my pořád rosteme. Teď jsme na 3,8 miliardy českých korun v obratu. A je to asi pětiprocentní růst oproti loňskému roku. To není tak jako moc v dnešní inflaci, ale vlastně je zajímavé, když se podíváte pár let zpátky, my jsme, my jsme rostli během pandemie. A dokonce jsme vyrostli asi 18 v roce 2021 a ten skok jsme si udrželi. Um, my si to jako vykládáme tak, že uh, tím, jak se měnilo chování během té pandemie, tak uh, klienti nebo prostě firmy potřebovali vědět, co se s lidmi děje potřebovali popsat to chování. A, a ten nárůst jsme si udrželi, takže co se týče obratu, se máme docela dobře. A kolik v tuhle chvíli ve výzkumu v Česku pracuje lidí a kolik řádově agentur se mu věnuje? Já jsem na to koukala. My si počítáme akorát členské agentury SIMAR, protože ten zbytek agentur nám neříká počet zaměstnanců, nebo je to složitější sečíst. A v členských agenturách jich máme, máme asi 900 lidí v podstatě. Ale pak s náma spolupracují další tři tisíce to jsou třeba lidi, kteří dělají mystery shopping, některý dokonce ještě osobní dotazování, a někdo dělá dotazování telefonicky, a pak máme hodně lidí, kteří s náma spolupracují, co se týče rekrutace na kvalitativní výzkum nebo dokonce moderaci. Takže těch je asi tři tisíce. Já, jako, já úplně neodhadnu, co je ten celý trh, ale řekněme, když máme někde kolem 8-9 těch členských agentur, tak pak. Uh, možná v těch ostatních bych řekla, že nás tak třeba do 1500, set, víc nás nebude. Uh -huh. A máme v Česku specifický trh, nebo jsme otiskem toho, jak jsou síly jednotlivých agentur na tom trhu, na tom výzkumném trhu, rozloženy na těch největších trzích světa? Mhm. Uh -huh. No, co se týče vlastně té globální scény, tak když se podíváte na ty top agentury, tak ty globální tu máme zastoupeny vlastně všechny. Kromě, když se třeba podívám na takový vlastně obor reportingu, tam patří firmy, které se specializují na určitou oblast, třeba zdravotnictví nebo technologie. Technologie asi budete znát společnost Gartner tak u nás má vlastně jenom zástupce a maličkou pobočku, ale vlastně ten globál sedí v Americe. A, takže ty tady jakoby vlastně nejsou takové ty koncentrované trhy. A ty tady zastoupený nemáme, protože to není potřeba. Jinak vlastně, co se týče těch globálních hráčů, tak je tady máme všechny. A, pak tady máme docela bohatou a živou lokální scénu. A, řekla bych, že co se týče vlastně pozice našeho trhu, my jsme desátý největší v Evropě a ve střední Evropě, když se podíváte, tak třeba jsou většinou jenom Poláci, ale jsme větší trh než třeba Rakousko, Maďarsko, Slovensko, Portugalsko taky třeba. Takže jsme, jsme spíš jakoby středně velký trh a řekla bych, že co se týče technologií a schopností jsme na dobré úrovni. Takže určitě nejsme, nejsme žádný žabaři, dokonce jsme a vy, vyhráli globální kolo mladých talentů, Research Got Talent, loni a všichni koukali. Takže na ně gratulujeme. Gratulujeme ještě takhle zpětně. A č, čím to vlastně mě ještě vrtá hlavou, že jsme takhle uh, relativně vysoko v rámci té Evropy? No, těžká otázka. No. Chtějí tady prostě uh, politici i, i, i komerční firmy uh, vidět co nejvíce o svých, uh, řekněme, voličích i konzumentech? <laughs> Nebo? Já, když jsem se vlastně před časem, to už je docela dávno, jsme se opravdu dívali na historii toho, jak tady marketingový výzkum a výzkum trhu a veřejné umínění vznikal. A my jsme měli docela dobrý základ už před rokem 89. Tady existoval uh, vlastně ústav, který se zají, zajímal, o obchod a tam byli lidi, kteří byli sociologové nebo výzkumníci. A pak tady existovalo docela dobré, dobré institucionální uh, Jakoby zázemí, co se týče výzkumu veřejného mínění. A, takže ten, jako bych řekla, že jedna věc byla, že ty lidi, kteří to dělali už před revolucí, se hodně rychle naučili od, od, západu, jak to, dělat, jak to dělat na širší bázi a trochu lépe. To je možná jeden důvod. Pak máme jako podle mě docela dost lidí, který umějí počítat tady, že jo? A na výzkum potřebujete statistiky. jinak nevím. Vlastně no to... jako bych ale jsme na tom dobře. No. Určitě tu generační kontinuitu bychom vám my v médiích mohli, mohli závidět no, na přelomu těch 80. a 90. <laughs> let. Hanko Loni, po dlouhé době došlo ke změně na pozici lídra našeho trhu. Dlouhovedoucí Ipsos vystřídala agentura Nielsen IQ čím to? Um, já si myslím, že to není tak dramatická změna, že v podstatě, když se podíváte na ty top hráče, tak... Oni mají docela síly vyrovnané a jedno je nahoře někdo a po druhý někdo druhý, takže bych to nebrala jako, jako revoluční změnu. Takže v top 5 prostě každý chvilku tahá pilku, takhle tomu rozumíme. Je to tak. Je ten výzkum jako biznis pro ty agentury lukrativní, mě zajímá, jestli, chci říct, jestli pozorujete, že se do něj třeba v těch posledních letech pouští víc agentur relativně mnohem víc, jako než bylo třeba zvykem v těch předchozích letech, anebo je to kontinuální? No, lukrativní. A ta profitabilita není veliká, protože v tom výzkumu vy musíte mnohdy zaplatit, nebo co je na tom drahé, je vlastně ten vlastní sběr dat. A a jsou na tom drazí lidé, jako u každé služby. A um, já jsem byla třeba překvapená, já jsem docela dlouho pracovala v marketingu a, a v reklamě, že ty platy na těch středních úrovních ve výzkumu jsou obecně nižší než než těch paralelních, uh, paralelních průmyslech, jako je třeba reklama. Takže bych jako neřekla, že ta profitabilita je tam nějaká veliká. A co asi vidím je, že... Se objevují firmy, které rozumí technologiím a pokusí se jít do toho výzkumu a doufají, že třeba dokážou ty data sebrat levněji, i když kvalitně, ale nevidím tam nikoho, kdo by to dotáhl někam pořádně a někam dál a třeba do zahraničí. Tak třeba se nám to ještě povede. A jinak, my jsme dělali studii, nebo vždycky se ptáme těch lidí, co nám sdělují svoje obraty, jak to mají s profitabilitou a, spíš jakoby slyším, že tím, jak se zdražuje v České republice lidská práce a máme, máme, málo mladých lidí, tak, tak si na to stěžují. Jo, myslím, že to není jenom náš obor, že to je jakoby obecně ve všech oborech. Prostě je tam nárůst, nárůst co se týče ceny práce a to nám nepomáhá, protože přesvědčit zadavatele, že ty projekty budou dražší, je vždycky těžké. Je to tak, lidi jsou drahí, znamená to, že celý váš obor věří, že nové technologie, a teď nechci znova tady o po 150. opakovat slovo umělá inteligence, ale prostě nová technologie obecně je cesta, jak vlastně se vyhnout té, té drahé lidské práci a, a vidíte v tom potenciál pro váš obor. A, tak my si s tím hrajeme už docela dlouho. Jako ty, ty vlastně ty nástroje, které nám pomáhají, Zvlášť se mi to třeba líbí v kvalitativním výzkumu, ono vám to dokáže strukturovat nestrukturovaný odpovědi respondentů v kvalitativním výzkumu, což jako je hrozně krásný. Případně se to umí učit z těch dat, co už máme a, a vznikají tam jakoby krásné věci jo, z toho, ale... A, já jsem třeba byla na podzim na konferenci SMR a tam byl panel, co teda, jako se nám to ta umělá inteligence jako by zlepší a, a tam byli lidi, kteří říkali, že to je dobrý, že ty nástroje nám udělají takovou tu rutinní práci a my pak budeme mít mnohem víc času přemýšlet. Jo? A já bych byla moc ráda, kdyby to takhle dopadlo, ale já mám spíš pocit, že to kolečko tý práce a počet těch projektů se bude točit ještě rychlejš než teď a a to volno mít nebudem, nebo jako jsem v tom trošku skeptik, že to vlastně, že to znamená, že budeme mít méně práce <laughs> a víc volna, ale, ale bylo by to hezký. No. Jasně, ona se jenom neusnadila ta stávající práce, ale jako v každém dalším oboru ono ji jako obecně přibylo. To je jasný. Já se chci ještě zeptat na důležitou věc, jestli se mění v tomhle směru i řekněme reprezentativnost dat nebo těch samotných výzkumů. Jednoduše řečeno, když dneska se vlastně všechno řeknu vulgárně rychle hodit na ten online panel a, a nechat si rychle věc nějaké výsledky, tak jestli tomu můžeme vlastně věřit, jako když se to kdysi dělalo offline, tváří v tvář a podobně. Ona, každá ta metoda má něco, na co si musíte dát pozor. To znamená, že při tom osobním dotazování tam máte třeba to vliv toho tazatele na toho respondenta, jo? protože pak můžou být věci, co vám ten člověk jako nechce úplně říct nebo tak. Ale oni jsou, jakoby, jsou dva druhy odpovědí, které vám na to může dát. Jedna je, že třeba v 90. letech um, se lidi prali, aby mohli dát svou zpětnou vazbu uh, na něco, co se dělo, společenské téma nebo i ekonomické věci, když jsme se na to ptali. A, a sehnat respondenta nebyl problém. A v dnešní době ta cena času těch lidí je, řekněme, vyšší, a také lidi mají pocit, že když se vyjádří na sociálních sítích, tak už to někdo zaznamená. Ale uh, v tom výzkumu ten rozdíl je, že um, jakoby Musí by... být slušnější. <laughs> no, ale vlastně i tím, no tak jako, čo? Strukturovanější Vy tím názor... určitě, no. Vy tím názorem reprezentujete určité segmenty populace a, a jenom když to dostane někdo, kdo pak rozhoduje, tak a, tak vlastně se ten váš názor lépe uplatní, jo? ale lidi to nech, ne, samozřejmě nechápou a, a, a máme, máme jakoby ochotou respondentů odpovídat uh, trošku práci a taky proto něco se snažíme dělat, jako vylepšovat dotazníky, a mluvit o, o, těch výstupech, o tom, co vlastně se s tím výzkumem dělá a proč to dává smysl. To jako jeden druh odpovědi, ale vy jste tam měl takovou skrytou otázku na ty panely, No musíme si dávat pozor. Musíme třeba pracovat s prověřenýma respondentama. To znamená, když někdo je v panelu, tak my víme, kdo to je a je to člověk, který má identitu, která je ověřena různými způsoby, a aby se nám lidi třeba neregistrovali do toho stejného panelu několikrát. A, a pak se taky dbá na Kvalitu toho respondenta, to znamená, my poznáme různýma technikama, jestli fixuje nebo si to urychluje, usnadňuje. A pokud to dělá, tak, tak ho v tom panelu nechceme. Jo, Takže to je jakoby jedna věc. A co se týče reprezentativity, musíte mít kvalitní panel. Musíte ho mít dobře rekrutovaný a musíte s ním umět pracovat tak, aby vám to dalo tu správnou odpověď. Ale dají se na tom dělat výzkumy veřejného mínění, který. Kopírují realitu. Takže, takže my na tom tak jako špatně nejsme. A, Já jsem ještě. Šir... No, pardon. Jo, jenom jsem k tomu chtěla říct, že třeba my jsme, nebo teda spíš otcové zakladatele v těch 90. letech řekli, že budou tady hlídat kvalitu dát. A my tu tradici udrželi až teď. A ne každá zem to má, upřímně řečeno, my máme jako docela dobrý způsob, jak, jak si hlídat uh, tu kvalitu dát. A Stojí to prachy, ale zase se nám to vyplácí v tom, že ty panely jsou relativně kvalitní a že to má respondenty, který existují. A když jsme u toho historického kontextu, tak otázka úplně na závěr. Mění se v průběhu těch 30 let nějakým zásadním způsobem skladba klientů, kteří objednávají výzkumy? No já jsem nad tím přemýšlela, no. Um, jako ano, protože když vlastně v těch 90. letech sem nejdřív přišli firmy, které dělaly rychloobrátkové zboží. A ty umějí pracovat s daty a ty si objednávali nejvíc výzkumů. A pak, jak se ten trh rozvíjel, tak to potřeboval ten sektor služeb. To znamená banky, telekomunikační sektor, retail. A to jsou vlastně to, dnešky, ty největší. A co teď třeba vidím, je, že se začínají dělat uh, případové studie, že občas, když ty agentury pustí ven, s kým jako dělají, tak už tam vidím třeba, že si hodně výzkumu dělá Alza. jo. Že vlastně to přechází i do toho digitálu, když tam to jakoby těch těch dat mají hodně, ale um, má to jisté omezení, ty jejich vlastní data, prostě ten výzkum nějaké prostě potřebovat pořád, doufajme, budeme. A politické strany? Mění ano, ty se taky dělají, je. samozřejmě. Ale mění překvapy... se to tam nějak, jako že by cítili, že teď intenzivněji třeba ti politici potřebují vědět, znát náhledy obyvatelstva? Já si spíš myslím, že se s tím učej víc pracovat. A, a, a učej se to interpretovat tak, aby z toho něco pochopili. a, a řekla bych i vlastně od té veřejné sféry, že ty dotazy, které dostávám, jsou mnohem kultivovanější, že, že vlastně už tam nemáme takový ten problém, že každý ukazuje na tu metodiku toho výzkumu, ukazuje na ten prst, ale spíš se jako ptá, kam to ukazuje, snaží se jakoby z toho pochopit, co si ty lidi myslejí, proč si to myslejí, jaké jsou postoje a, a, to je docela fajn, to doufám, že nám vydrží i pro tu státní sféru a politiky. No. A přece jenom ještě jedna otázka. Jaký je ten trend? Je to tak, že klienti, a teď nejenom politické strany, ale klienti napříč tím portfoliem vašim, používají data jako vodítko pro svoje rozhodnutí, anebo se častěji schovávají za ta data, aby se rozhodovat nemuseli? No, to je ten rozdíl mezi deskriptivním a explorativním výzkumem, že jo. Deskriptivní vám popíše podíly na trhu, řekne vám, kdo sleduje, jaký médium, a ukáže vám jakoby ten status quo, to znamená to, kde to jakoby je. A ten explorativní se třeba dívá, jaký mají lidi potřeby a čím by se tak dali naplnit. A já bych řekla, že já mám radši teda ten explorativní, ale jeho málo. A je, eh, odráží se to třeba i v tom, že máme malinko kvalitativního výzkumu v porovnání třeba s Británií a s Amerikou. Protože my tady nestavíme tolik značek, protože my tady nestavíme tolik nových služeb. A to potřebují lidi, kteří eh, potřebují znát ty lidi a budoucí potřeby, aby si podle toho inovovali třeba. Jo, takže... Teď úplně jsem se ztratila trošku, Davide, co jste se mě ptala, ale doufám, že jsem odpověděla. Chce se mi říct amen. Naopak, <laughs> naopak já, David, tady tiše já sám, protože uh, jste se fakt dotkli uh, toho zásadního, bych řekl. A hlavně toho, hmm. proč děláme tenhle podcast, protože prostě tenhle podcast má pomáhat českým marketérům budovat značky. A přesně k tomu směřovala ta moje poslední otázka. Já strašně děkuji za tu odpověď. Já děkuji hmm. taky, Janko. Moc díky. Tak jo, díky moc a díky za hezké otázky a přeju vám hezký zbytek dne. Hezký den. Vám také, ať se daří i v dalších dekádách, Simaru a samozřejmě všem výzkumníkům.